nevím, nás je nějaká ta šeškárna, ale já si myslím, že to uděláme jako jednoduše. Objevíme, odhalíme, opijeme se a ono to nějak dopadne. Takže já jsem zvu nejlepšího kytaristu České republice, Míru Macha, ze skupiny Arakaj, Mírečko a pojď nám popřát. Pojď nám popřát. Čau tady, ahoj. Mám takovou milou povinnost pokřtít nejnovější LPčko skupiny Atomic. Třetí, doufejme, že jim vydrží tato práce na dlouhou dobu a že nás přežijou, protože my jsme starci, tak ať někdo nastoupí jako mladá generace po nás. Otevřeme, open door. Aby něco teklo.
město a jeho slávosti. Slávosti není. Tady kdysi stála brána, hrad by chrámy a panoráma věží. Chtěli věří. Otrokací ohnu zátá, zákon vzala kruto vláda krví. Já lečou krví. Gladiátor nezdal pády, musel zabít kamarády. Městu stojí dvě pomníky z kamení. Všechnu slávu i bolest označat. Byl tady život, to není žádný.
Thank you.
Thank you.